Ahoj všichni, vítám vás u mého nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy. Dneska tu máme další ze série čichacích videí, což znamená, že dneska vám přes svůj vytříbený nosánek představím značku Country Candle. Ke mně se dostal opět putovní balíček s votivníma svícema Country Candle. Dostala jsem ho jako první, je mi velkou ctí a je to samozřejmě díky úspěchu, který mělo video s Ghost Creekem. Jsem za to hrozně ráda, jsem ráda a potěšená, že byla ve mně vložena tahle důvěra. Pokusím se jí nesklamat a pokusím se vám tedy opět popsat podle sebe svýma velice originálníma popiskama vůně, který mám před sebou. Mám to opět rozdělený do kategorií, co určitě ne, a to si tady předvedeme jako první, teda takhle. Co určitě ne pro můj nos. Díky tomu, jak já rozděluju vůně, jste se spousta z vás našli právě ve vůních, které já ráda nemám, což jsou třeba právě ty ovocný, pečící, karamelový, jablečný. A myslím si, že takhle nám to zatím vyhovuje. Do budoucna plánujeme určitě další videa. Hrozně se těším na jednoho velice speciálního hosta, kterýho ohledně svíček Yankee Candle tady budu mít, a tímto zdravím Lucinku. A doufám, že to video spácháme někdy v co nejbližší době. Netuším, jestli se nám to vůbec podaří v průběhu srpna, ale věřím, že až tohle video vyjde, tak se dozvíte o svíčkách Yankee Candle mnohem víc, než jenom to, jak která svíčka voní. Ale teď už se asi vrhneme rovnou na to čichání, protože tyhle videa bývají vždycky dlouhý. Já než se vyžvejknu. Takže mám tady takhle první dvě várky. A to jsou teda vůně, které mě absolutně nezaujaly. Začneme první vůní, je to Vanilla Cupcake. Ty votivní svíce fungují takhle. Otevřete, máte tady klasický knůtek, je to jako velká svíčka. Jak to využívám já úplně nejraději? Svoji oblíbenou vůni, ze který mě nebolí hlava, která je mi příjemná, mívám často otevřenou, takhle vedle nočního, na nočním stolku, a hrozně mě vyhovuje, jak mi tam sem tam zavane ta vůně. No, tohle je pro mě šílený. Tohle je prostě naprosto klasická taková pro mě umělá vanilka. Pak je tady Sherry Blossom, to jsme právě očichávali s Lucou, s kamarádkou právě, která má dost v oblibě svíčky, právě s tou, se kterou plánuju videa. A byli jsme obě překvapení, že nám ani jedný tahle vůně vůbec nevoní. Sherry Blossom je pro mě chemická vůně s jemným nádechem citrusu a vůbec se mi nelíbí. Další tady mám Salted Caramel Apples, takže jablíčka v karamelu, což už po mých předešlých videích nejspíš víte, že nebude rozhodně šálek mé kávy. Ježifujte. No je to tohle, mně občas přijde, že takový ty vůně, které obsahují nějaký ten pečený dort, který obsahují dýni, který jsou jakoby z té sekce pro mě, žrádelních pečících vůní, prostě oni stejně, je tam ten základ, je tam prostě stejný, je tam to teplý pečení s nějakou extrémní dávkou karamelu a cukru, a mě to prostě úplně se z toho vždycky zvedá žaludek. Ale věřím, že tohle to jsou právě hrozně oblíbený vůně, tohle voní prostě naprosto přesně jako Salted Caramel od Yankee Candle, které já prostě nemůžu. Další vůní, a to mě mrzelo, protože to má krásnou etiketu, je Mountain Sunrise. Krásná etiketka a šílený smrad. Tohle voní úplně přesně jako záchodový spray. Takový ten úplně typický, klasický záchodový spray. Ne jehličí, ale s takovým tím mořem. Fuj, tohle není dobré. Pak tady mám Pumpkin. Je Herbst, nebo Herbst. Tohle je hodně skořice. Hodně. Je to dýně se skořicí. Teď, když si k tomu čuchám, tak to jako neshledávám jako tak hroznou vůni. Pro někoho, kdo by chtěl zkusit jemně žrádelní pečící vůni, šmrnclou do podzimních Vánoc, tak tohle to si myslím, že bude ideálka. Tohle není paradoxně tak hrozný, jak jsem si myslela teda. Pak je tady Coconut Colada. Tak,
máme, tady máme. No a v tom jde cítit ananas, jde v tom cítit ten kokos, ale pro mě je to chemický. Já tam necítím tu čistotu. Pak je tady Love and Roses. Tu jsem původně měla v jiný kolonce, pak když jsme to očichávali s Luciou, tak jsme se shodli na tom, že prostě ty růže jsou tam hrozně umělé. Voní to totiž jako takový ty hnusný parfémy, který vám stříkají na střelnici, na ty umělý papírový růže. No, je to, tohle to není pěkná vůně vůbec. Nemá to s růžema co vůbec společného. Leaves, takže tady máme listečky. Je to teplá, taková ta úplně standardní, ale jako úplně standardní teplá podzimní vůně. Vlastně není ani tak špatná. Já totiž vždycky, když na etiketě vidím nějaký listy, podzim, anebo cokoliv, tak jako dopředu už vím, že by to měla být vůně, která mi bude sedět. Proto jsem chtěla teď, musím to tady říct, letošní kolekce podzimní, která už je teď momentálně na krámech, je jedna z nejpovedenějších, co vůbec přes můj nos prošla. Kromě Mulberry s tím fíkem, což je prostě klasická ovocná vůně, kterou já prostě nemůžu, tak právě jsem si dala vosk do meltovačky, vosk kašmíru. Chtěla jsem tedy říct, a schválně budu moc ráda za jakýkoliv vaše reakce, že teda skáču do videa o country, ale musím to, vám to sdělit. Ve svíci mi kašmír přijde totálně slabý, jakože totálně. Bavila jsem se o tom s kamarádkou Kačenkou, doufám, že taky bude koukat na tohle video, když tak zdravím. A říkala, že má půlku svíce vyhořelou a necítí skoro nic. Dala jsem si kašmír do meltovačky ve vosku a obejvák z kuchyní. Neskutečně krásná vůně. Pro mě se kašmír stál další vůní do mých top. Do mých top se dostat není úplně jednoduchý, jo, ale kašmír tam patří prostě na plný čáře. Už jsem pálila Autumn Glow, úchvatná. Kamarádka se mě ptala, Baruška, jestli v tom cítím nějaký květ. Když tak, jestli v tom cítíte nějaký konkrétní, silnější jako vůni květu, tak milé ráda si to přečtu dole v komentářích, ale já v tom cítím, přesně jak říkala Verunka, Blueberry Pink, tak já v tom cítím arganový olej. Cítím v tom částečně Moroccan Argan Oil od Yankee. A Autumn Glow je prostě pro mě úchvatná vůně. A velice překvapená jsem byla z toho, že stejně tak dokonalou vůni je pro mě šafrán. Šafrán obsahuje hodně skořice, na to pozor. Kdo nemáte rád skořici, tak asi úplně nadšený nebudete. Ale ač já třeba miluji vůni skořice, ve svíčkách mi malinko vadí, šafrán je pro mě úžasný. Šafrán jsem pálila včera v práci a zákazníci i chlapy byli nadšený a ptali se mě, co pálím, a hrozně se jim to líbilo. Opravdu je to naprosto trefený do podzimních tónů. Opravdu musím smeknout klobouk, 3 vůně ze 4 a jsem z nich úplně uprděná. To se mi naposled stalo u Havany. U Havany klasický, modrý. A to je co říct, no. A pokračujeme dál teda v country, abych vás nešulila. Co je tady pak dál? To je ten peppermint. Je to úplně stejný, jako to bylo u Gousu. Prostě mentol. Já to nemám ráda, nepáčí se mi to. Mentol, no. Klasický. Sage and cedr. Je zvláštní. Je hrozně zvláštní. Úplně nevím, jak, co bych vám k téhle vůni řekla. Je... Malou, který vůni mi dojde řeč. Jako cítím tam lehkou bylinku. Tohle bude jedna z těch vůní, která bude asi oblíbená mezi těma, co upřednostňujou takový ty hodně autentický, jako dobylinková vůně, zelený svíce. Zeleno-bílý svíce. Je tam pro mě malinko šmrcnutá aviváž. Malinko, jo. Popisuju to tak, že spousta z vás ví, jak, co přirovnat jakoby ke slovu aviváž, jo. Je to taková ta čistota. V tomhle neucítíte ani trošku sladkosti, ani trošku květů. Je to jemně,
jakoby vůně do pánska, ale velice jemně, spíš taková unisexka. Čím víc si k tomu čuchám, tím víc mi to voní, takže tohle bych možná zařadila do sekce příjemný vůně. No, každý se někdy zmíní. Pak tady mám nějaký šušenky. To vám radši ukážu, protože moje angličtina bych nerada vás vzbudila nějaký záchvaty smíchu, až to budu postovat. Takže takhle tady mám smoke and něco. A je to prostě zase úplně stejná pečící, skořicová, karamelová vůně, jako všechny ostatní. Já v tom prostě nevidím rozdíl. Mě prostě ty vůně voní všechny stejně. Pak je tady vůně, tahle s těma vločkama, která se obávám, že je taky smrad. Ježíš, to je hrozný puch. Opět, totální záchodovka, jako totálně. Prostě záchodovej spray na záchod, fuj. A přitom je to tak pěkná etiketa. No jsme v polovině. Tak jdeme na další. Jo, mám tady dvě vůně, které prostě úplně mi naskakuje husí kůže, jenom vím, že si k němu budu muset čichnout. A jsou to vůně s grapefruitem. Je tady grapefruit ginger. Louskáček, fuj. Vím, že spousta z vás louskáčka vnímá jinak. Pro mě louskáček je grepová vůně. Nevím proč, prostě já ji tak cítím. Tohle je totální grep. Jako kdo máte rád citrusy a autentický grep, jako tak tohle se vám jako bude líbit, určitě jo. Pak tady mám... Ježišmarja, musím si vypnout zvonění. No tohle je humus. Pine and pomelo. A voní to prostě hnusně. Fuj. Voní to jako... Tentokrát je to přesně stříkací sprej na toaletu z vůní nějaký borovice, jedle, jehličí. Pak tady mám další jehličí. Tohle je zvláštní. Tak teď jsem docela překvapená. Tady v tom cítit jehličí je, ale je v tom přidaná navíc nějaká sladká část, která mi mimochodem nepřijde úplně tak šílená. Takže jestli je mezi váma někdo milovníkem jehličnatých vůní, vím, že se mě konkrétně na to myslím a ptal někdo na Facebooku v nějakém příspěvku, jestli v téhle sérii něco s jehličím. Takže jestli chcete někdo příjemný jehličí, tak kupujte tohle. Myslím, že aspoň takhle v té votivní svíčce si myslím, že to vůbec nebude krok vedle. Další tady mám coffee shop. A tady je to totálně autentická vůně kávy, která mi paradoxně ve svíčkách vadí. Jak kávu miluju, miluju od Jenky tu mléčnou kávu, teď si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, ale tohle jde už mimo jakoby mý čichový buňky. Každopádně, kdo milujete vůni kávy, tak tohle bude pro vás moc fajn. Pak tady mám tuhle podzimku, která má mimochodem stejnou etiketu, jestli se nepletu, jako Jenky. Ta voní mojí ségře. A tohle je přesně zase ta klasická pečící vůně, protože tyhle podzimní prostě ty tóny obsahujou. Ale v tomhle je navíc skořice hodně, hodně cítit a ve finále to není až tak nepříjemný. Na podzimní večer si myslím, že fajn. Já osobně ovšem mám radši na podzimní večery vůně typu Moroccan Argan Oil, vůně typu Autumn Glow, vůně typu Viva Havana, vůně typu Havana Nights. Tohle je můj nos. Na tyhle ty vysloveně skořicový vůně já prostě nejsem. Mám tady šeřík. Když jsem si do šeříku čichla poprvé, tak jsem se zhrozila, že je to prostě klasická umělotina. Když jsem si čichla po druhý, tak už jsem tam maličko toho šeříku našla. Teď, když si čichám, ano, je tam maličko toho šeříku, ale je to takový, je to spíš to voní jako šeříkový osvěžovače vzduchu. Já jsem se setkala jenom s jednou autentickou vůní šeříku a to je vůně od Yves Rocher. Přesně ta jejich šeříková, kterou si kupuju leta letoucí a mám jí ráda.
Pokud kdokoliv z vás víte o autentický vůni šeříku, tak budu moc ráda, když mi dáte vědět, protože já šeřík naprosto hrozně zbožňuju. Je zvláštní, no. Ta by mě třeba zajímala za tepla. Pak tady mám Macintosh Apple. Žádné překvápko, že je to v téhle sekci. Klasický červený jabko, ale pro mě je tam trošku švenclí umělotina. Není to pro mě tak čistý jako ty Ghost Creek. Warm apple pie, takže máme tady i teplý jablečný koláč, čím se mi vždycky vybaví prci, prci, prcičky. A tohle je prostě teplý jablečný koláč. A u tohohle bych si dokázala i představit, že to pálím. Je zajímavý, že tady takhle s váma objevuju vlastně, že některý vůně by mě ani tak nevadili. Jo, tohle je příjemná. Příjemný jablko se skořicí. Příjemný. Necítím tam totiž tolik toho pečení. Tohle je dobrá vůně. Tohle jo. Pak tady mám citronky. Na ty jsem zvědavá, protože citrony bývají v 90% umělý. A tohle ani ne, hlete. Tohle voní spíš jak nějaký citronový cukrátko. Jak nějaká hodně silná citronáda. Citron, tohle je docela fajn. Pak tady mám Cilantro Apple and Lime. To by mě taky zajímalo, proč mám v téhle sekci. Tohle je fajn? Tohle je příjemný. Pro mě příjemná svěžovka. Samozřejmě s tím, že je tam dost cítit citron. Dost, nebo limetka. Dost, ale příjemný. Je tam něco, co maličko doplňuje ten citron. Nějaká nasládlost. Tohle mě docela bá. A je tady poslední vosk z téhle sekce. Mediterranean Fík. Fíkovka. Mám kamarádku, která miluje všechno fíkový. To už jsem vám, myslím, že řekla při minulém videu. A tohle bohužel za mě ne. Já tam cítím prostě chemickou vůni. Něco, co není pro mě. Kdybych vypustila to, že v téhle vůni cítím opravdu něco chemického, tak bych řekla, že ten došmak, ten zbytek, ten vocas, je příjemný. Možná si myslím, že tahle svíčka by stála za zapálení. Zvláštní. Divný. Ale když se načichnu hodně, tak tam cítím jako lískovej oříšek, ale to bude spíš jenom nějaký můj čichový problém. Zvláštní. V celku příjemná vůně. Tohle je možná jedna z vůní, kterou bych třeba v nějakém malém kousku i zkusila. No a jsme na konci. Tímto jsem vám představila nějakých 6, 12, 24, kolem 25 kousků nebo míň. 4, 8, 10, 11. No, kolem 25 kousků těch vůní, které úplně mýmu srdci nejsou nejbližší. Těšte se na video druhý, kde budou zase ty, který mýmu srdci blízký jsou. A mám tam pár kousků, který sakra, ale sakra stojí za to pořídit. Takže se mějte krásně a budu se na vás těšit u dalšího čichacího videa. Ahoj!